V Chabařovicích rozsvítili vánoční strom. Stalo se tak v pondělí 1. prosince za přítomnosti mnoha místních i přespolních. Akci jako obvykle doprovázely stánky s typickým občerstvením, vánočními dekoracemi a jmelím. Nechyběl ani doprovodný program, o který se postarali děti z místní mateřské a základní umělecké školy. Zazněly ty nejznámější koledy a vánoční písně a atmosféra nejkrásnějších svátků v roce tak zaplnila celé město. Já přeju všem tady v Chabařovicích, aby se nám dobře žilo, aby se to prostředí u nás tady zlepšovalo, ale hlavně, aby se měli lidi rádi, aby nebyli na sebe oškliví. Život není dlouhý a je potřeba si ho užít a hlavně teď o Vánocích by prostě lidé měli zvolnit a sklidnit. No a pro sebe bych si přál asi co nejméně starostí na radnici. Popřál bych jim, aby měli spokojený Vánoce, aby každý si přál a získal to, co chce, aby to nebyly dárky hmotné, ale aby to byly víceméně i věci, které je potěší a potěší jejich blízké. Chabařovičtí se u stromečku shodli na tom, že nejsou důležité dárky jako takové. Jde spíš o to užít si celkovou atmosféru. Já víceméně nejsem jako moc na dárky, ale já bych byla ráda, prostě, kdyby jsme byli všichni spolu a byli jsme prostě šťastní, že u nás toto má být babička. Tak doufám, že to dopadne dobře a nebudeme se nějak hádat nebo něco takového. A budou to prostě hezký Vánoce. Já osobně bych si samozřejmě přála, i když to zní jako kliše, ale určitě to je pravda. Přeju si, aby prostě celá moje rodina byla zdravá a aby všichni byli šťastní a spokojení. A dětem bych přála, aby jim Ježíšek přinesl aspoň polovinu toho, co napíší do dopisu Ježíškovi. A strašně moc jim přeju, aby byli spokojení, aby se jim dárky líbily a aby celý Vánoce pro ně byly krásný. Do konce roku město Chabařovice připravuje kulturních akcí ještě několik. My tady v Chabařovicích v sobotu jednak budeme mít v kulturním domě jarmark, který bude celý den, bude i s programem. V neděli hasiči budou pořádat mikulášskou nadílku pro děti. No a potom hlavní takovou akci je Silvestr, který také tradičně děláme v kulturním domě Zátiší pro občany.